Mezi velmi mocné hráče na trhu patří fondy soukromého kapitálu, takzvané private equity. Jak fungují, do čeho investují a jak se na jejich úspěšném investičním příběhu můžete podílet i vy? O tom si budu povídat s Michalem Tobiášem z investiční skupiny Skyside. Ahoj. Ahoj. Jak fungují fondy soukromého kapitálu? Tak private equity fondy fungují na bázi soukromého kapitálu a díky tomu se můžou svobodně rozhodovat, do čeho investují. Proto taky mají příležitost investovat do netradičních produktů a tím pádem můžou očekávat, i když při zvýšeném míře rizika, tím vyšší výnosy. Kdybys byl konkrétní, do jakých projektů investuje vaše skupina? Naše skupina se zabývá investicemi do segmentu rychloobrátkového zboží a teď momentálně jsme velmi aktivní na poli energetickém. Ty jsi mluvil o vyšším zhodnocení. Můžeš pro představu pro investory říct, jak velké zhodnocení se pohybuje na vašich projektech? Zhodnocení na těch projektech se pohybuje, řekněme, v řádově od 6% do 25-26% v závislosti na projektu a na délce trvání. Jak se může investor podílet na investování se skupinou private equity? Existuje mnoho velmi zajímavých možností. Jedna z těch prvních, ty klasické, existují například pomocí různých nástrojů investičního trhu, jako směnky, dluhopisy, po případě i podíly v podobě akcií, a nebo potom investováním do fondů kvalifikovaných investorů. Jak fungují fondy kvalifikovaných investorů? Fondy kvalifikovaných investorů jsou velmi zajímavé proto, protože vlastně může zařídit každý dneska. A jedná se o fond, který má speciální režim v tom, že je pouze omezené množství klientů, který do nich může vstupovat. Prozatím tedy. Úvod do investování z private equity jsem pro vás udělal s Michalem Tobiášem, regionálním manažerem z investiční skupiny Skyside. Díky. Tak děkuju.